Čau technaři, rejveři. Právě se nacházíme v prostoru Provoz v Ostravě. V alternativním prostoru, kde se odehraje 21.4. pořádný techno rave. Tady za tím závěsem se to všechno bude odehrávat, tak se na to pojďme podívat. Prostor Provoz má 3 patra. A právě teď jsme v mezipatře, kde bude Deep ML Techno Stage. Ta bude právě pode mnou. A nade mnou jsou ochozy, na kterých budete moct patřit. A tohle je pokoj, ve kterém postavíme rave a techno stage, kde se pojedou bomby už ze začátku. Přijede česká technolegenda DJ Orbit. Toho doplní spousta lokálních talentovaných DJs na 2 stages. Tak přijď i ty si užít poslední rave v galerii Provoz.